Čau všichni, vítejte v roce 2017, jak mi všichni permanentně píšete, je tam 600 lajků, tak kdy bude motorka? Ty nás jenom lajkuješ, teda vlastně ty nás jenom lakuješ, no, motorka je tady přece, ne? Easy. Jak můžete vidět, ta motorka není kompletní, chybí spoustu dílů, zatím jsem si v mezidobí ve zkouškovém období ve škole zhruba tak jako počítal, co by to stálo já dohromady, a hlavně jaký díly chybí. A teď vám konečně můžu ukázat, jaký problém to ten manet má. Čau, dvoutaktní motorku. Sundáme. Šrouby už jsem si z hlavy dovolil. Tak, sundáme hlavičku. Podle všeho ještě ji sundám, vypadá, že jakož ta hlava má tele jednu drážku, tak možná už je faceliftová, who knows. Snažil jsem se to vygooglit. No, tak. Jak je vidět, už to asi nejspíš někdo jednou čistil. Tadyhle je nějaký nepěkný něco. Že tam je nějaký vrip, což se mi nelíbí. Tohle je píst. Čau písté. Tohle je karbec. Šoupátkovej s jednou komorou bez automatické, teda bez sytiče, je s označením HZ, výrobce Jikov, teď nevím jaký parametry, asi 298 něco. Tohle ještě je, to je dynamo starter, výborná věc. Tak pojď, pojď ven, holka, nebo kluku, už je tady, jdešte, hurá! Už to jde, už to jde, už to jde, pojď. Já, takhle vypadá válec zevnitř. Ty rejhy tam nejsou dobrý. Podle všeho to vypadá, že prasknul pístní kroužek a vyletěl výfukem a podle všeho i rozdrbal trošku hlavu. Seznáme se s pístem. No, vypadá teda hezky. Vidíte, jak je trošku odrbaný? No, tak je to jasný. Ale motorka potřebuje výbrus. Když se to podíváme detailněji, tak vidíme tadyhle na hose v tom pístu pěkný otlačeniny, asi jak prasknul pístní kroužek. Tady už žádný kroužek není na pístu. Jsou tady krásný vripy. No to je hezký. To je teda hezký, pánové. To mám radost. Takhle vypadá píst ze spoda. Vojnice vypadá zatím hratelně, ale asi bude chtít vyúhlovat, no tak to ještě bude práce. Takže jste viděli zhruba v jakém stavu ta motor je. Nehledě na to, že ještě spoustu věcí tomu chybí. Tacháč jsem našel. Podle všeho to má na to 22 750, jenže je docela pěkně rozbitý, rafička už tam nedrží. Takže momentální stav bude ten, že pokusím se najít, kdo dělá výbrus na maneta. To znamená, že potřebuji válec vybrousit. To bude nějaký určitě druhý, třetí výbrus. Pomalu podle těch vripů, ne, uvidíme. A potom, že jo, to bude chtít novej píst. A možná vyúhlovat ojnici. Uvidíme. Ta hlava, ta ještě není špatná. To jako, to s tím se něco bude dát udělat. Karbec bude potřebovat vyčistit. Tady vršek je prasklej, takže ten asi vyměnit. Možná si přetěsnit, podle všeho. Tady by to mohla být nějaká pumpička. Tak jako vypadá. Samozřejmě prasklý lanko, který ovládá šoupátko v karburátoru. Takže ještě lanko. Když si to shrneme, no tak to bude zajímavá generálka. Viděl bych to tak, že podle těch všech dílů, co chybí na té motorce, bude snažit se na ještě jednu motorku a dát ze dvou motorek dohromady jednu. Dobře lidi, to bylo pro dnešek všechno a uvidíme se zase brzo, až seženu nějaký další díly, vyndám potom tady motor s převodovkou a půjde to nejspíš k nějakému odborníkovi, kdo udělá výbrus. OK, jde se, čau.